Hezký den, přátelé. Je mi velkým potěšením vás opět přivítat v literárním koutku. Dnes budu recitovat báseň, kterou jsem složil loni ve vánočním čase na návštěvě u táty. Je trochu inspirovaná Exupéryho Malým princem a jmenuje se O zahradě v poušti. To, co je, možná jednou zmizí. Co není, klidně být jednou může. Tak jako zlatá a bezbarvá růže, co zatím mám jen ve své vizi. Zahrada růží za rozbřesku, z pohádky anebo staré báje. Na krovkách brouků duha hraje, růže už zarostly jedinou stezku, kterou by návštěvník vejít mohl. Dávno tu nebyl nikdo cizí, netrhal květů zlatolizí, sledován očima šedých soch. Pětice šedých kamenných lvů jen pro sebe má všechny divy. Vždyť tady nebyl nikdo živý po stovku dlouhých roků a dnů. Kde by se vzal tu? Dokola nic. Než pusté dálky bledých plání. Nad nimiž vítr bez ustání fouká a skučí čím dál tím víc. Travou a prachem někdo kráčí. Jde malé dítě zahradě blíž. Zrezlými vraty lomcu jediš, s trním staletým lítě válčí. Chlapeček rusí, oči jak mech, konečně vstoupil do zahrady. Z nádhery, jakou vidí všady okolo sebe, tají se dech. Je to jak pohádka, nebo sen. Řekne si a pak utrhne růži. Do klopy vetkne bělostnou růži. S úsměvem na tváři vyjde ven. Chlapeček, když se vrátil domů, daroval růži dívce milé. Končím svou píseň z dávné chvíle. Nebylo, bylo, dávno tomu. Přátelé, to je pro dnešek všechno. Věřím, že se vám dnešní vydání literárního koutku líbilo. Přeji vám, abyste se měli krásně. A moc se těším zase příště. Nashledanou.